Nádraží město. Je to všechno? Jo, to je parádní. Tohle ty kůžky se tam spuskne? Jo. Zastávka, výlučně Modřany.
České Modřany. Konečná zastávka. Prosíme, diskutujte. Final stop. Please exit the train. Ty, oko, co je? Jízda? Smoula? Ty, je tady pěkný polský, jak je, smoula, nastar, smoula, nastar! Je, to vypadá, ne, to je? Ty, co je jí tohleto? Lipušského potoka. Příští zastávka Modřanská Rokle. Modřanská Rokle. Příští zastávka, sídliště Modřany.